Do svého království, na které může být právem pyšný, pozval Marcelu Škábovou hitmaker Michal David. Michale, jsme teď v tvém království. Tak tady jsme u našeho domu a vlastně naše zahrádka. Samozřejmě v létě tady trávíme nejvíc času venku, protože nádherně tady ten altánek používám třeba, když griluju. No a jinak v tomhle období dneska máme sice nádherně, ale už je to přece jenom chladnějš, no tak už jenom vevnitř, jo. No tak můžeme se jít podívat, jak to u nás vypadá. Děkujeme, rádi. My tady využíváme tady tu terásku, která je v podstatě taková jakoby více funkční, protože jednak se tady dá sedět normálně, jakoby, jakože pohoda, kafičko, jednak se tady dá i obědvat, večeře, takže tam mám grill, který můžu používat. My se tady díváme na televizi klidně, když jsou nějaký přenosy fotbalový nebo tenis nebo něco, golfík, tak to hodně tady se díváme. Takže to je docela místnost, kterou teď hodně využíváme. Jsme tady třeba od března už v podstatě víceméně nejvíc tady, až třeba do toho, do té poloviny listopadu. Štědrovečerní večeře probíhá tady. Ano, tady většinou štědrovečerní večeře. No tady máme kuchyň. Nekoukejte moc nepořádek, protože jsem nestihl ani jako tady se nestihl uklidit. Ale... Michale, tohle je pro tebe nepořádek, jo? No tak tohle je nepořádek, protože se pojď podívat. No. Jo, čerstvě uvařený gulášek. Kdo pak vařil? Manželka, dneska Marcela vařila gulášek. Hele, máme ho a tak to víš, jako když se vaří, no tak se občas něco ušpiní, že jo? No. A teď mi řekni, jaký jsi v kuchyni ty? No já tuhle tu kuchyni jsem si vlastně dělal pro sebe, že? Takže kuchyň, do toho mi Marcela moc nemluvila, že ona řekla většinou v podstatě vaříš ty, tak si ji udělej jak chceš, takže tohle je vlastně jakoby tak jako moje záležitost. Asi takový jako pedantský, že ono se většinou říká o mužích, že když muž je v kuchyni, to dámy možná potvrdí, takže často tak jako všechno rozkramaří, nechá tam tu mouku, nechá tam ty ingredience a žena potom, že drahé dámy, musí uklízet. U vás je to jak? Já jsem pravý opak, já teda se přiznám, že já když vařím, tak se rovnou po sobě uklízím a v zásadě, když dovařím, tak po mně nezbyde jediný špinavý talíř. Tohle to je vlastně pracovna, respektive počítač a celá agenda se dělá tady a to je Marcela. Místnost. To je mojí ženy, která tady vlastně dělá komplet účetnictví celý naší rodiny, všech mých aktivit. Takže tohle je její pracovná, no tady má taky spoustu různých trofejí, jak vidíš, tak ona tady vyhrávala spoustu tenise, spoustu turnajů. Tady máme ještě jako obyvák, jenom jako to je taková jakoby knihovna naše, když se chceme úplně odreagovat a odpočinout si, tak si třeba pustíme nějaký film, jako prostě večer a to je veliká. Jakoby pohlíčka, jo. No a teď se vlastně dopracováváme do toho mýho pánského klubu, takže tady já mám svoji koňakovou sbírku. Máš to jako investiční alkohol nebo kvůli chuti? Tak určitě, tady spousta lahví, které jsou investicí, bohužel se nedají pojistit, takže doufám, že se to nějak nerozbije, nebo že se tomu něco nestane, protože jsou tady opravdu jako některý opravdu velice zajímavý koňaky. Přátelé, musím vám prásknout na Michala Davida ještě jednu věc. A tou je to, že je nesmírně pohostinný, protože hned, jak jsme přišli, tak nám sám udělal kávu. Stará se tady o nás. Ty jsi úžasný. Ale přece samozřejmě. Ne, jako, no není. Když přijde návštěva, tak se jim dělá káva. I když Kája Gott, který jí vždycky, když se mu podává káva, tak povídá, jo, tak co už, abych šel. Že káva se podává, když už jako na odchodnou, jo, tak u nás ne, samozřejmě. To jsem dostal od něj k narozeninám, k mým padesátinám. Krásný. Líbí se ti Karlovy obrazy? Líbí, jako musím říct, že ono opravdu umí malovat. Jo. Tam vidí, že sice je to takový jakoby naivní umění, jak se tomu říká, a to je taky velice jakoby, těžká disciplína. Jako, a myslím si, že každý, kdo se na to podívá, tak vidí, že prostě Karel malovat umí. Nakonec nám Michal ukázal i své studio, ve kterém tráví hodně času. A jestli se chcete podívat na jeho koncert, dokonce se s ním i osobně potkat, na webu prásk.tv pro vás máme jedinečnou soutěž.